Antonín Zelenka, první zprávy CZ. Pane poslanče, před chvilinkou poslanecká sněmovna schválila tedy to, že pověří kontrolní výbor poslanecké sněmovny ke kontrole hospodaření NKÚ za posledních 5 let. Jste spokojen? A druhá otázka, nemělo toto rozhodnutí přece jenom přijít trochu dříve? Já si myslím, že je to velmi špatně, protože kontrolní výbor má nějaké ambice a ty nedosahují významu NKÚ. NKÚ je problém. Já jsem navrhoval, aby se udělal nezávislý audit venkovním auditorem a jediný, kdo může o toto žádat zorganizovat, je poslanecká sněmovna jako taková. Žádný výbor, ani kontrolní, ani rozpočtový. A protože kontrolní výbor se zabývá pouze čísly, matematika, kolik peněz, kam začnač, proč, tak proto mě to nestačí. Já jsem chtěl konečný audit o činnosti celého kolegia 5 let zpátky. To, že to neprošlo tady tím legračním způsobem, tak je pro mě jasné vysvětlení. Je to politika. Jak reagujete na to a hlavně ze stran veřejnosti, že byť jde o podezření, ale silné, tak jako všechna média přinesly, že se mělo takzvaně konat i hned? To se mělo možná také a asi se koná. Pokud vím, tak se dělají nějaké věci, ale spousta věcí, které se zde opakují, tak schválilo kolegium. To je to, které já chci zkontrolovat celé. Přece všechno i rozpočtový výbor, tehdy, když nebyl kontrolní výbor a pak kontrolní výbor, projednává, schvaluje rozpočty. Takže audity, které si dělá NKÚ a každý státní úřad, finanční, jsou samozřejmě matematicky v pořádku. Ale mně přece nejde o toto. Jde o to zjistit, jak funguje NKÚ a obraz, který dneska dává, je katastrofický. Já si nedovedu představit, co bude NKÚ dělat na nějaké kontrolní akci, když se jich tam běžně lidé zeptají, jestli udělají doma pořádek a nepustí je tam. To tady budeme řešit, protože já nevím, proč by je tam měli pouštět s tímto kreditem. Ti, co nehlasovali pro forenzní audit, tak chrání zbytek kolegie. Naprosto jasně. A nechápu proč. Ať se to prověří skutečně úplně u všech. A ať se tam udělá jakýsi pořádek, který potom nebude vadit i míčí nejen NKÚ, ale poslanecké sněmovně, senátu, vládě a všem, jak před těmi občany vypadáme, to si každý dovede představit. Když samo NKÚ, který je vrcholným orgánem kontrolování státních financí, tak odmítla sněmovna dneska zkontrolovat. Jak dlouho, pane poslanče, budeme všichni čekat na výsledek? Protože zkušenosti hovoří o tom, že to trvá velmi dlouho. Tak pokud to bude tím kontrolním výborem, tak to bude rychlé, protože tam není co řešit. To už tady dneska přečetli někteří, to už mají dopředu sepsaný. A celkem se divím, i předseda Koníček se mnou byl v souhlasu, že se má udělat forenzní audit. Ale jak jste viděli, tak hlasování, i on pro něho hlasoval, musím ho pochválit. Ale jak jste viděli, tak hlasování určité skupiny lidí, pravděpodobně mají v kolegiu nějaké svoje lidi, jinak si to nedovedu představit. Odmítli zkontrolování té věci a to je velmi špatně.